Zakus výborného koláče pomocí dobré věci. Taková je stručná charakteristika tradiční sbírky a osvětové akce s názvem Koláč pro hospic. Organizuje ji diecézní Charita Brno a jejím účelem je veřejnost seznámit s informacemi o domácí neboli mobilní hospicové péči. Ta pomáhá nevyléčitelně nemocným strávit poslední okamžiky s blízkými lidmi a v prostředí, kde prožili celý život. Tkví to v tom, že když si koupíte za minimální cenu 40 korun koláček, tak přispějete tady v Břeclavi na domácí hospic svatého Martina. Akce tato osobní, kde si můžou koupit opravdu koláček, čerstvý koláček, trvá dneska, ale přispět, samozřejmě, když lidé nestihnou, tak mohou přispět i do konce října online. A vše se dozví na www.kolacprohospic.cz. Lidé opravdu přispívají nejenom samozřejmě 40 korun, že to je minimální cena, ale přispívají i víc a jsou vděční za to, že domácí hospic může existovat nebo buduje se, protože lidé opravdu chtějí, když musí a není jiná cesta, tak chtějí důstojně odcházet doma ve svém prostředí, což je velmi důležité v dnešní době. A chtějí mít kolem sebe své blízké. A proto jsme tady my, Charita, abychom mohli pomoct těmto lidem právě v rámci domácího hospice. Do sbírky se zapojili také místní sponzoři Charity, kteří napekli koláče. Činnost oblastní Charity pak také podporuje herec, hudebník a básník Petr Batěk. Já jsem se rozhodl spolupracovat s Charitou Břeclav, a to proto, protože si myslím, že je doba teď obzvláště na to, abychom pomáhali těm, kteří to potřebují. A samozřejmě je dobré pomáhat kdykoliv to jde, nejenom v této době, ale tahle doba je ještě vyhrocenější, takže jsem se rozhodl, že budu pomáhat. A navíc to bylo trochu jednodušší, protože doteď jsem na Jižní Moravu jezdil až z Čech, z Prahy, z Plzně. Teď jsem v Mikulově, protože tady provozuji penzion Archa. Charita Břeclav má svoje akce poměrně slušně zorganizované, bez ohledu na to, kolik na tu akci potom, kolik se tam zastaví lidí, jestli tam je stovka nebo tisíc lidí, to už není důležité. Důležité je, že ty akce jsou vždycky dopředu pěkně připravené a zpropagované. A to je také jeden z důvodů, proč jsem do toho projektu šel. A myslím, že když by mě oslovili znovu, tak rád je podpořím znova. Ale protože rád, co se týká i poezie, kterou píšu, to také není žádná komerční věc, také si myslím, že leckomu pomáhá. Takže i kdyby mě oslovil jiný subjekt, který potřebuje pomoci a ztotožňovalo se to s mými myšlenkami, tak rád podpořím i jiné organizace. Domácí hospic svatého Martina tvoří tým zkušených zdravotních sester, v případě potřeby rozšířený o lékaře, sociálního pracovníka a další odborníky. Domácí hospic vlastně je pod domácí zdravotní péčí u nás Charity Břeclav. A je to mobilní hospic, čili se vyjíždí za pacienty domů. Proč si myslíte, že je důležité pomáhat? Protože lidé, kteří tu pomoc potřebují, tak si sami nepomůžou. Je třeba, aby přišel někdo, kdo může, kdo je plný sil, plný, kdo má finance třeba a má spoustu elánu na to, aby pomohl těm slabším, kteří to potřebují. Tak to si myslím, že je poslání. Učila mě to maminka už v dětství, tak já to říkám svým dětem. Tak si myslím, že to je krédo našeho života. Záběr oblastní Charity je široký, stejně jako portfolio služeb, které poskytují. Jaké akce připravují a kde o nich můžeme získat informace? Teď skončí koláč pro hospic a pomalu se začneme připravovat na Tříkrálovou sbírku, která bude v lednu, ale ta příprava samozřejmě potrvá déle. Veškeré informace o naší oblastní Charitě Břeclav máte na www.břeclav.charita.cz.